Tohle je Prostor X a mým hostem je Ladislav Sinaj, tvůrce podcastu a influencer. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Před měsícem se objevila obvinění mluvící o tom, že jste údajně nevhodně a explicitně psal dívka. Mluvilo se i o tom, že některé z nich byly pod 15 let. Převzala to média, Převzala to, sdíleli to někteří politici. V těch titulcích médií se objevila i slova jako pedofilie. Co se vlastně stalo podle vás? Jak jste na tohle všechno reagoval? No vlastně byla to kauza, která začala, když to vím úplně od začátku, tak začala na Instagramovém anonymním účtu Czech Rap Moments, což je vlastně účet, který, ono takových účtů je víc, ale v podstatě se zabýval tím, že dával fotky nebo videa vystřižení z kontextu, co se týče rapové scény. A majitel toho účtu se mnou začal mít nějaký osobní problém, který začal vlastně přes mýho kamaráda, který dělá podobný účet na Twitteru, který se jmenuje Out of Context Czech Rap. A tenhle účet Czech Rap Moments původně se taky jmenoval Out of Context Czech Rap, kdy on vlastně vzal to jméno, tento ad, a začal tam dávat takové věci, které nebyly jenom vtipný, když to řeknu. Byly i útočný. A vy víte, kdo to je, ten člověk? Já vím, kdo to je. Já jsem to věděl už předtím. A kdo to je? Nevěděl jsem, kdo to je přesně. Věděl jsem, že je hodně mladý a že má nick. Já nevím, jestli to můžu říkat legálně, protože je mu 15, takže asi to nemůžu říkat. Je mu 15 let? Je mu 15 let. Já jsem nevěděl, kolik mu je v tu chvíli, ale věděl jsem, že je hodně mladý, protože jsem jednou viděl nějakou jeho fotku. Když mi, protože on byl takový můj fanatický fanoušek, já mám vlastně i nahraný za poslední rok a půl, prostě mi psal desítky zpráv, na které já jsem nereagoval. A potom, co on si udělal tady ten účet, kdy to vlastně ukradl tomu mýmu kámošovi, tak on se to s ním snažil nějak komunikovat, protože ten můj kamarád samozřejmě se to ví, že to dělá on. On se, to není anonymní účet, ví se, že to dělá on. Takže on měl obavy z toho, že si scéna bude myslet, že ty útoční věci tam dává on. A taky mu vadilo, že prostě se vydává ta stránka za jeho stránku, na který on pracuje x let. Takže podle vás to celý vzniklo kvůli tomuhle sporu někoho o nějaký účet, ve kterém byste hrál nějakou roli, ten člověk 15 let je nějaký váš fanoušek a tam všude je začátek té kauzy. No já si myslím, že on se urazil po tom, co jsme si ho, jakoby taková naše parta i nějaký rapery, který mám blízko sebe, tak jsme si ho zablokovali a já jsem vlastně dával i na svůj close friends na Instagramu, hele, dejte si bacha na tady toho člověka, prostě chová se takhle a takhle. Teď prostě si z mýho kámoše dělá prdel, už mu několikrát prostě napsal, že to změní, nezměnil to. A vy víte, jak tenhle ten člověk se dostal k těm ukázkám těch konverzací, které vlastně byly nejdříve, nebo k těm kusům konverzací vašich s některými těmi dívkami, které byly zveřejněné na tom účtu? No nevím přesně. Já si myslím, že některý mu poslali ty dívky a některý podle mě kolovali už a některý prostě byli úplně sfejkovaní. Kolovali? Podle mě kolovali. Jako tam jsou konverzace 5 let starý, třeba 6 let. A já, a byly jako rumors kolem mě, se točily občas na Twitteru, který byly právě hodně spojený s tímhle, kdy se mi vlastně líknul dick pic, když to tak řeknu, v roce 2016, který tam byl taky. A podle mě jako některé ty věci kolovaly, si myslím. Že to třeba poslala kamarádce k kamarádce před 4 rokama a prostě ty si to rozposílali. Ale ještě k tomu bych se dostal. My jsme si to teda všichni zablokovali. A pak byl jakoby klid, ale pak mi začaly chodit opravdu podle mě i desítky zpráv od buď různých anonymních účtů, nebo od nějakých mladých kluků, který asi jsou jeho kámoši, to nemůžu říct. Ale prostě proč jsi to zablokoval, hele, on ti vzkazuje tohle, pak mi přišlo, že on ti nabízí prostě, prý ti dá 1600, když se ho odblokuješ a tak dále. Já jsem to ignoroval. Prostě úplně jsem to ignoroval, ale potom měl jsem zablokovanou i tady tu stránku, dávno stránku. Ale potom prostě mi začali lidi říkat, hele, dává tam hodně věcí s tebou spojených a jako ne úplně pozitivně, jo. Byly tam prostě, jakože nebylo tam vyloženě nic útočného, ale už jako
týdny a měsíce před tou kauzou, prostě se mi tam hodně věnoval, dal tam třeba moji úplně soukromou fotku, když jsem byl v Chebu prostě s bratrancem a mě fotili, což teda můj bratranec na Facebook a on ji jako našel a dal ji tam, což mi přišlo jako dost nevhodný. A on sám tedy podle vás je jakoby autorem nebo hlavním mozkem, řekněme, jo, já si myslím 100%, že to vymyslel on, pak se na vy to... Vy si to myslíte, ale asi nějaký jako pevný důkaz pro to... Tak jako nemám to jak dokázat. Ale myslím si, že vzhledem k tomu, že ta kauza vlastně umřela v momentu, kdy on od toho dal ruce pryč, tak si myslím, že to i dává smysl. Vy jste zároveň vydal prohlášení, ve kterém jste se vlastně k některým těm obviněním, tak, nebo k obviněním, k části těch obvinění jste se nějakým způsobem postavil, k nějaké části jste se přiznal, ale zároveň jste řekl, že část těch ukázek, těch konverzací, těch screenshotů byla podvržená. To jsou dvě otázky. Jasně. První otázka. Ta podvržená část byla nějak jakoby velká? Vy sám... Byla velká a byla hlavně nejtřaskavější. A v čem bylo to podvržení? Bylo to v tom, že to bylo vytržené z kontextu? Bylo to v tom, že tam byly nějaké vymyšlené věci? Ne, teď mluvím o kompletně vymyšlených konverzacích, které byly uměle někým napsané. Nevím, jestli to udělal on. Já na to nemám důkaz. Vlastně v tom článku od Alarmu, který vyšel, kde já jsem vlastně spolupracoval s těma novinářema, tak tam figurovala nějaká ještě další osoba, nějaký Honza, něco, já nechci říkat jména, který údajně je měl dělat a posílat mu je, což já prostě nemůžu vědět. Ale teď reaguju na ty konverzace, které byly úplně sfalšované a ty byly úplně ty nejhorší. Tam byly výhrušky, tam byl ten sexuální nátlak. Tam byly výhrušky, tam byl... Nevím, sexuální nátlak, já jsem si to googloval, je to právnický termín a musí tam dojít k sexu, takže nevím, sexuální nátlak. Prostě byly tam výhrušky, extrémně nevhodné chování, chcaní na underage holky, sraní na underage holky, prostě brutální bizar, zúporn, jakože extrém. A tohle jsou věci, které pak citovali média. A citovali je spoustu dalších lidí na různých sociálních sítích. Když se pak objevily ty titulky ve smyslu, jak jsem zmínil na začátku, kde tam padlo to slovo pedofil, tak to bylo na základě těchto věcí, které byly podle vás podvržené? Z části podle mě na tomhle, plus on hodně manipuloval s těma i real konverzacema, kterých tam bylo. Bylo jich tam, nechci říct minimum, ale když to vemu, konverzace s jednou osobou, tam byla rozdělená a přeházená různě. Bylo to publikované v totálním chaosu a ty autentické konverzace, to tam jsou, tak buď je to tam zamazaný ty reakce od těch žen, nebo je tam napsaný prostě, že tý holce bylo 14 a ta holka třeba byla v prváku na výšce v tu chvíli, když se to psalo. Takže prostě manipuloval s tím. Ale zároveň... Byly tam ještě nějaký videa, které byly vlastně úplně vytržený z kontextu. Tam nebylo vůbec, co bylo předtím, co bylo potom. Já jsem i v tom vyjádření psal, že některé ty věci jsou prostě v nadsázce, což třeba jsem myslel ty videa, protože jako to si myslím, že musí být každému jasný. Že takovýhle videa prostě... No. Na to můžou mít asi lidi různý pohled. Nicméně vy jste, vy ale si uvědomujete nějakou část toho svého problému, nebo vy jste říkal, že vyhledáte odbornou pomoc na základě toho, to už se děje? Jo, čekám na termín teď. A kde vy vidíte ten problém? Jako, nebo když to sám jakoby reflektujete, asi jste viděl ty konverzace, viděl jste reakce na ty konverzace, tak jak se na to sám díváte? Tam jde o to, že většinu reakcí na konverzace, co jsem viděl, tak byly na konverzace, které prostě nebyly autentické. Takže já nemůžu posoudit, jak vnímám reakce na to. Ale vím, jak na to reaguju já a vím, jak zpětně prostě reaguju na svoje chování, ke kterému jsem se přiznal, za který jsem se omluvil. Ale myslím si, že to až tak s touhle kauzou prostě nesouvisí. I když ta kauza ukázala část toho. Tak ale bez toho prvního by nebylo to druhý. Asi. Nebo asi ne, to je pravda. Ale zároveň to neznamená, že já nereflektuju tady ty věci v soukromém životě a že jsem je nereflektoval už před tou kauzou. A to, co reflektujete, jenom abychom se to jakoby pojmenovali, protože vy se tomu vyhejbáte, což chápu, ale možná je důležitý to asi aspoň jakoby zmínit, aby lidi věděli, co je to, za co se omlouváte. Jasně. A co je to, o čem se bavíme? Tak je to především
přístup k ženám z minulosti, zejména z dob, kdy jsem pracoval v hotelu, kdy jsem dělal noční, a tohle byla taková moje jakoby zábava prostě. Komunikace s ženama, který mě přišly zajímavý a já jsem přišel zajímavý jim, s některýma jsem si psal 10 minut, s některýma jsem si psal půl roku. Prostě tohle jsem dělal, nebral jsem to nějak vážně. Určitě tam byly i prostě sexuální zprávy mezi tím, určitě ne se všema. Ale řekněme, že jsem se nechoval tak, jak bych chtěl k ženám, s patřičným respektem. A za to jsem se omluvil, protože věřím tomu, že zpětně prostě někomu to může ublížit. A to mě mrzí. Věříte tomu, že to mohlo někomu, nebo vnímáte to tak, že to mohlo někomu ublížit? Myslím si, že zpětně to někomu prostě, i když jakkoliv ty konverzace byly oboustranné a konsensuální, protože mě nebaví si psát s holkou, která se se mnou nechce psát, tak si myslím, že zpětně někomu to může ublížit. Ale ještě další věc, že samozřejmě tady to je jenom nějaký jeden z projevů nějakého problému, který pravděpodobně prostě mám. A myslím si, že bude dobrý si o tom prostě promluvit s terapeutem, protože to, že se takhle nechovám, neznamená, že nemám žádný problém ve vztahu k ženám. A já prostě si myslím, že to nějak souvisí s mojí matkou z dob rozvodu. Ale určitě prostě to chci řešit, protože mi to komplikuje nějaký i moje současné vztahy třeba. To rozumím. Což neznamená, že se v současných vztahách chovám špatně, ale třeba mám problém se ve vztahu otevřít a tak dále. Čili to je něco, na čem chcete jakoby pracovat obecně, určitě, ne? Nechci být v životě sám prostě. A když jste zmínil ty konverzace, tak ty konverzace s těmi dívkami, a to bylo asi nějaké období, kdy těch konverzací bylo asi relativně hodně, asi jich bylo stovky, desítky. Já to nemám přesně spočítané. Tak vy jste věděl, že těm dívkám není 15 nebo 14, nebo vy jste zjišťoval nějak jakoby proaktivně, řekněme, že si nepíšete s nějak jako sexuálním podtextem s dívkami, jo, které jsou 15 let. Já jsem to posuzoval podle fotek a myslím, že dost často jsem se ptal na věk. A rozhodně jsem si vědomě... Fotky můžou být zavádějící. Rozumím, ale rozhodně jsem si nikdy vědomě nepsal s holkou pod 15 let. A není pravda, že bych si nějak cíleně vybíral jako mladší holky. Tam byly i jako starší holky, než jsem já. Mě prostě bavilo si psát s ženama. Já jsem zase tak neřešil, jestli je 18 nebo 26. Prostě pokud mě zajímala a já jsem zajímal jí, tak jsme si psali. Když jste zmínil vaši matku, tak jak na to reagovala rodina? Jak na to reagovali ty vaši nejbližší, když tahle ta kauza se nějakým způsobem otevřela? No tak úplně nejdřív budu brát rodinu, tak úplně nejdřív na to reagovala moje neteř. Protože ta si toho všimla úplně na začátku vlastně té kauzy. To je předpokládám mladší. Její 14, myslím. Dcera mojí sestry prostě. A napsala mi, hele, co to je? A já říkám, neřeš to, to je prostě to. No ale pak, když se to začalo objevovat v médiích a tak, tak prostě... jsem zavolal sekře, aby věděla, že jsem se nepodřezal. A ona mi říká, hele, mámě jsem prostě říkala, ať ti nevolá, máma nechápe, jak funguje mediální svět a jí to prostě nevysvětlíš, máma dva dny nespí, říkala jsem jí, ať hlavně nic nikam nepíše a prostě nechá to bejt. Takže jakože rodina je při mně, je tam prostě problém to, že mojí mámě je prostě přes 60 let a vysvětlit jí to, že může být na respektovaném médiu titulek z falešné konverzace, kterou dal někam 15-letý kluk, je prostě složitá jako věc. Takže já jí to vlastně nevysvětluju moc ani. A ona třeba žije v té představě, nebo ona tomu věří stále, nebo v nějakým způsobem, já nevím, jestli se to dá takhle říct, ale ona prostě to, že někde na aktuálně.cz nebo někde na některém z těch médií viděla... Já si myslím, že tomu nevěří, ale já vlastně nevím. Já jsem si na to neptal. Já jsem jí řekl, jako mami, jako nejsem pedofil. A ona mi řekla, no a kdybys byl, tak já tě mám ráda. A já říkám, ale nejsem, prostě nejsem, tečka. Jo, a neřeš to. Já když budu potřebovat pomoc, tak ti zavolám, protože ona mi samozřejmě říkala, jestli chci jet k ní, protože já jsem samozřejmě mimo domov byl na začátku té kauzy, protože to vypadalo příšerně úplně. Byl jste mimo domov? Byl jsem mimo domov. Tak vypadalo to příšerně.
chodil mi výhružný zprávy na začátku. Hodně výhružných zpráv. Poměrně dost. A lidé vám vyhružovali jako násilím. Mm-hmm. Kvůli tomu obsahu. Kvůli tomu obsahu. A jak dlouho jste byl mimo domov? Já nechci to specifikovat a nechci říkat, že jsem doma teď ani. A jak jste se s tím vyrovnával, s tímhletím jako tlakem, s těmi prvními dny a týdny možná? Jak to na vás jako působilo? První tři dny jsem nespal a nejedl. Byl jsem v totálním šoku. Hmm. Byl jsem v nějakém stavu. Moje tělo bylo ve stavu, ve kterém jsem nikdy nebyl. Byl to stav, kdy jsem nemohl přemýšlet, nemohl jsem spát, nemohl jsem jíst, nemohl jsem si nic číst, nemohl jsem se na nic soustředit, nemohl jsem poslouchat hudbu, dívat se na filmy. Takže v podstatě první tři dny jsem trávil jenom tak, že jsem se probudil a celý den jsem hledal informace o tom na internetu a vlastně čekal jsem, až ten den skončí. A každý den jsem se probudil a říkal jsem si, tohle se nestalo přece. Padal na mě celý svět, jako je to nepopsatelný pocit, kdy vy vidíte, jak strašně moc lidí prostě píše o vás věci, které prostě nejsou pravda. A je to taková masa, že vy nemáte jako moc šanci se bránit v tu chvíli. A vidíte na TikToku videa, kde prostě vaši fanoušci vyhazují váš merch. A chodí vám maily, že lidi chtějí vrátit merch, do toho chodí výhružné zprávy, do toho jsou všichni vaši blízký v šoku. Takže kamarádi ze začátku nereagovali všichni pozitivně. Někdo tomu věřil nebo věřil? Já si myslím, že se lekli spíš, protože přece jenom mám kamarády, kteří taky jsou vidět a moje práce prostě je taky vidět. Takže ze začátku to vypadalo naprosto šíleně a prostě spoustu lidí to srovnávalo i s nějakýma dalšíma kauzama, takže najeli jakoby na postup, který jim připadal v tu chvíli adekvátní, což znamená jako dostal jsem pár unfollows a tak dále, ale prostě bylo to příšerný. No na druhou stranu, některé ty dívky, se kterými jste si psal, promluvili v tom článku Alarmu Jakuba Zelenky a Poleny Rychlíkové. Jedna z nich tam řekla, chtěla jsem jen přispět k tomu, aby se zamezilo tomu, co dělá. Oni tam všechny vlastně mluvili o tom, co jste řekl, že to bylo nějaké míry konsenzuální. A respektive asi úplně konsenzuální a že vlastně oni v tom byli dobrovolně ze své vůle a že to nebylo nic jako nátlakového, ale zároveň to zjevně nebylo úplně příjemné. Jak tohleto, jak oni tam třeba mluvili a jak oni obecně mluvili, jak to vnímáte? Já jsem to ze začátku moc nechápal. Že takhle mluví. Ale potom jsem si uvědomil, že možná prostě v tom sehrála roli ta kauza, kdy oni to viděli a prostě vypadalo to strašně. Takže podle mě oni části z toho věřili. A tím pádem najednou ten vztah z minulosti může člověk vnímat jinak. Takže myslíte, že oni jakoby zpětně si k tomu jakoby doplnili to negativní znaménko? Že jakoby... To netvrdím, ale ta věta, že chtěla jsem zamezit nebo jak jste to říkal, tak to si myslím, že musí být přímo spojený s tou kauzou, protože já jsem nic neudělal, ona to tam i zmiňuje v tom článku. Tak oni tam ale třeba zmiňují, a to už jsou takové jako detaily, že jste jim posílali nějaká videa, která asi oni možná nečekali, nebo nebyly vždycky úplně chtěná. Jasně. No tak mně to v tu chvíli nepřišlo nevhodný. Udělal jsem to po tom, co jsme spolu měli sex, když tak řeknu, a měli jsme sex i potom, oni mi neřekli, ani jedna z nich mi neřekla, že jí je to nepříjemný. Ale dneska bych to neudělal. Vlastně mi napadá, jestli se na ty dívky díváte zpětně nějak jako jinak, jestli... Ne. Nebo jako jestli se ani zlobím nějak. Ne, tak to ani nemyslím, spíš jako přemýšlím nad jako všemi těmi motivacemi okolo, jestli třeba ona tam jedna z nich tam mluví o tom, a nemusíme do toho jít jako do velkých detailů o těch vztazích, protože to je dost jako asi intimní věc, která asi by neměla být řešena úplně veřejně. Nicméně.
Že možná jedna z nich tam mluví o tom, že možná podlehla tomu, že jste prostě známý člověk do jisté míry. Na to jsem byl, na to se mě taky samozřejmě ty novináři ptali, jestli mám pocit, že jsem zneužíval svoji pozice. Já si prostě nejsem vědom toho, že bych toho zneužíval. To slovo zneužíval. Využíval je jiný slovo, který bych pravděpodobně řekl, že asi jsem toho využíval. Ale já jakoby toho nemůžu reálně ani nevyužívat, protože já jsem vystupoval pod svým vlastním jménem. A tak to prostě jako vidím, no, jako nevidím, když tak řeknu, nevidím důvod, proč člověk, který je známý, by se nemohl seznamovat. Druhá věc je ta, s kolika holkama jsem se seznamoval a jak jsem k tomu přistupoval. To je špatně. Ale proč to vlastně ten člověk jako dělal? Nebo proč ta kauza podle vás vznikla? Rozumíte to? Chápu, že jsme se bavili o tom, jak se to vlastně všechno stalo podle vás. A ta motivace byla vás poškodit? Ta motivace byla mě zničit vyloženě. On to tam týzoval už úplně před tou kauzou. To týzoval už týden, že má natočen nějaký video, který mě zničí. Dával tam screenshot mýho profilu na Spotify, kde zakroužkoval, dejte mu málo hvězdiček, pojďme společně zničit tuhle komerční mrtku a podobně. A je to i v tom článku popsaný, že oni otevřeně přiznávali od začátku, že chtějí zničit můj podcast. A pak tam byl taky brutální cloud chasing, že jo, ke kterému bychom se taky měli dostat v té kauze. Cože tam bylo brutální? Cloud chasing. Co to znamená? Já nevím, co to znamená česky, prostě jako chtění slávy. Že se na tom chtěli přiživit. No určitě, tak jemu přibylo 20 000 followerů za jeden den díky tomu. On to dělal, já nevím, 3/4 roku tu stránku měl tam 4 000 followerů. Za jeden den mu tam přibylo 20 000 followerů, dávali mu tam follow známí lidi. Když mu tam dal follow Mikýř, tak se ho tam snažil uměle zatáhnout do té kauzy. Začal ho označovat a řekl mu, pojďme to společně zničit. Přitom podle mě Mikýř se s ním vůbec nebavil. A to tam byli další, pak mu dal follow Vláďa Kadlec, Vláďa Videos, obří youtuber, který taky dělá nějaký podcast a on tam třeba začal psát, konečně bude aspoň prostor pro ty nejlepší český podcast, co dělá tady Vláďa. To mi i říkali ty novináři, že když se ho snažili kontaktovat, tak on to začátku bral jako, že s nima jde spolupracovat. Že to je jako spolupráce. Že jako oni mu pomůžou mě zničit. A vlastně jemu pak smazali tenhle Instagram, on si založil nový Czech Republic 1, kde po tom, co ho začali kontaktovat novináři, z toho začal vycouvávat. Po tom, co ho konfrontovala Roxana s tím, že tam jsou fejkové konverzace, začal přiznávat, že tam jsou některé fejkové konverzace. Začal obvinovat jiný lidi, že mu to poslali. Začal se mě zastávat. Začal, psal tam respekt, Láďo, sorry, tohle asi není příjemný, už ho nechte bejt a podobně. Následně to celý smazal. A taky je důležitý tam říct, že on si promoval svoje Hero Hero, na který tam tahal lidi. A tam taky všechno kompletně smazal. Pokud mám správný info, tak tam poslední příspěvek napsal, že bude vracet peníze. Čili a tímhle tím to podle vás skončí? Nebo jak se na to díváte? Chcete se nějak bránit? Já nevím, jsou tam poměrně vážná obvinění, padala. Nechcete se obrátit třeba na policii? Říkal jste, že vám lidé vyhrožovali? Možná, že i tam by bylo na místě se obrátit. Jasně, na policii. Jedna věc jsou ty výhrušky, kterými v tu chvíli přišly asi normální. Já nemám, necítím se, cítil jsem se ty první dny jako nebezpečně, ale teď, já jsem jel především metrem, jakože teď už v podstatě, po tom, co vyšel ten článek, už se necítím nebezpečí, protože prostě i když se to nedostalo k většině lidem, tak prostě ta informace je venku. Na druhou stranu, pokud jste přesvědčen o tom, že to, co jste dělali, všechno, jak říkáte, legální a vlastně úplně, kromě toho, že tam vidíte ten problém, o kterém jsme se bavili, ale že to je jinak jakoby v pořádku, tak jako nebylo by na místě udělat nějaký právní krok, který by to jakoby mohl podtrhnout. Já jsem nad tím samozřejmě přemýšlel a na začátku i proto jsem si dělal screeny úplně všeho, protože jsem věděl, že on z toho vycouvá a že jsem jako vlastně to byla sebevražedná akce, že jo, protože on prostě něco budoval, to bylo jako relativně ok vlastně a on to všechno přišel, že jo, on teď už nikdy nebude moc dělat nic s rapem, protože to všichni ví, co udělal.
Takže prostě útoky jsou normální na rapové scéně a pro člověka, který je tak vysoko, jako já, když to řeknu v uvozovkách. Ale tohle byl prostě jako extrémní útok, ale taky sebevražedný, no. Tak na druhou stranu. A ještě k tomu, já jsem o tom přemýšlel a ze začátku jsem to chtěl udělat, pak jsem si zjišťoval, jak to funguje. A vlastně jsem zjistil, že víceméně bych si na něm nic nevzal. Jako, kdybych mohl vysoudit 50 milionů, tak bych to asi udělal. Hmm. Ale co mi bylo řečeno s tím, že by to trvalo měsíce, roky. Tak. Já prostě nechci si tím jako komplikovat život víc, než už se zkomplikoval. A já se chci soustředit na budoucnost a na to, abych co nejdřív mohl žít prostě normálně. Tomu rozumím. A na druhou stranu, asi by tam pak... Zatím, když chápu, že byste se na něm nic nevzal a on by možná se vám jako omluvil, kdyby to dopadlo tak, jak se tady o tom bavíme, nebo jak říkáte, tak byste aspoň měl nějaké rozhodnutí a možná by všichni, kteří třeba dodnes věří tomu, že těm úplně původním verzím a používají je v konverzacích a v komentářích a tak podobně, tak by třeba jako měl byste na to prostě papír v úzovkách. Jasně, no. Mně šlo o ten článek primárně. Já jsem se prostě soustředil na ten článek. A to, že někdo i po tom článku prostě říká to, co říká. To jsem, kdyby nepřišel ten článek. No. Tak to nikdo neví, že jo? A já jsem věděl, že přijde ten článek. Oni mě kontaktovali hned. A kdybychom tady spolu nemluvili, tak to taky nikdo neví. Tak to bych si musel chovat jinak taky. To asi jako nevím, co bych dělal prostě. Já jsem věděl, že mě kontaktoval prostě Jakub Zelenka. A věděl jsem, jakože ano, s ním jdu komunikovat, protože si jeho práce vážím a vím, že je to prostě respektovaný novinář a že to má cenu prostě dělat s ním. Proto jsem taky tady, protože si myslím, že děláte dobrý rozhovory a že to má cenu tady o tom mluvit. Já jsem mohl natočit video sám na YouTube samozřejmě a říct si tam, co chci, ale myslím, že tohle je lepší. Tak uvidíme. Vy jste zmínil, že někdo pálil vaše mikiny nebo nějaký merch? Pálil, nevím, jestli pálil, vyhazoval. Vyhazoval, omlouvám se, vyhazoval. A že vám dali nějací lidé unfollow a zasáhlo to ten váš biznis, ten podcast, a to je, že vám lidi posílají peníze a tohle všechno. Tak určitě do jistý míry to jako muselo, to prostě ta kauza byla šokující, jako všichni byli v šoku, já jsem byl v šoku a všichni byli v šoku, takže... Já jsem se tomu zas tak nedivil, jako že se to děje. Snažil jsem se to vysvětlit tak, jak jsem v tu danou chvíli mohl. Z toho plyne i to moje vyjádření, které je takový obecný. A já jsem se prostě pak už jenom soustředil na ten článek, protože jsem prostě věřil tomu, že tomu dají tu práci a že to tam bude všechno popsané. A já prostě jsem měl čistý svědomí, takže jsem věděl, že až vyjde ten článek, tak budu mít v ruce něco, co můžu vzít a říct, hele, prostě to neříkám jenom já, jo? Tady prostě lidi na tom prostě makali 2 týdny a tady to máš. Ale prostě to čekání bylo příšerný, to bylo hrozný. A ten biznis to poškodilo nebo nepoškodilo? Určitě to poškodilo, jako, to je jasný. A budete v tom pokračovat, nebo jak to vidíte dál? No tak jasně, že v tom chci pokračovat, protože pokud bych v tom nepokračoval, tak by se jim podařilo to, co chtěli. Jako ne, v tuhle chvíli v tom nepokračuju, protože to není jako to zase tak jednoduchý, prostě jako mám z toho nějaký trauma, jako není to úplně prdel, prostě číst si takovýhle věci o sobě a prostě to s člověkem něco udělá a já ještě přesně nevím co, nevím, jako jak pojmenovat ten svůj stav, který se prostě mění hrozně často. Mění se nějaký úzkosti, brutální návaly v steku prostě, pak jako pocity bezmoci, kdy prostě si říkám, že tak já už nemůžu nikdy nic dělat prostě. Ale chci, za každou cenu chci pokračovat dál. Samozřejmě budu muset udělat změny. Jako nebude to úplně, že bych jako navázal tam, kde tak to nebude, tak to prostě nemůže být. Jste zmínil ty návaly v steku a to, jak se to jakoby mění, jak s tím pracujete, nebo... No tak nejhorší to bylo před tím článkem. Paradoxně, když vyšel ten článek ten den, tak já si myslím, že se mi uleví a neulevilo se mi vůbec. Já jsem si tím jakoby znova celým prošel, protože zase začali pochybovači a mě to jakoby sundalo ještě víc. To se možná teď stane znova, ale... To se možná teď stane znova. Jste na to připravený? Tak jako, co mám dělat?
Já se jako nezatáhnu, jako... Prostě neodejdu z pokoje, proč bych to dělal? Ale je to nepříjemný. Vždycky, když vyjde něco kolem toho, tak s tím přijde vlna nějaký prostě negativity, která pokaždý, když vyjde něco dalšího, tak je jako menší a menší a menší. Ale prostě je to nepříjemný, samozřejmě. Zároveň, když se bavíme o tom biznesu, tak s váma rozvázal spolupráci Go Out, který k tomu vydal nějaké prohlášení. Pak tam byly nějaké podcasty. Jak vy jste vnímat na ten konec spolupráce? Já jsem to chápal, že to musí udělat. Každopádně to vyjádření se mi nelíbilo, když tak řeknu. Je tam napsaný, že jsem se dopustil sexuálního nátlaku údajně opakovaně. Což já jsem sexuálního nátlaku nedopouštěl. Takže to mi prostě vadí, že tak řeknu. Jak spolupráce s Go Outem, spoustu lidí, tam byly reakce, že tím párem končím, což prostě není pravda. Ale myslím, že to prostě to vyjádření Go Outu hodně tomu pomohlo, protože to vyznělo jako, že oni to ví, že se to děje a že to je jako jistý. A hodně z toho i citovali, nebo hodně článků vlastně byly o tom, že se mnou Go Out končí spolupráci. Takže si myslím, že to nepomohlo úplně mně. Pak tam byly samozřejmě další věci, jako že vydali podcast Vyhonit ďábla, který je i popsaný v tom článku, kde prostě něco říkali následně. Potom, co vyšel ten článek, tak oni to stáhli a vydali vyjádření. A pak tam byla ještě jedna stránka o sexismu v Čechách, který dávali prostě vyjádření, které za mě nebylo v pořádku. A pak tam jako dopisovali, že budou mít novej jako podcast na Go. Že je jako jedno jisté, že Ladislav si nekončí a oni začínají. To je taky stažený, ale jakoby... Pokud jste takhle přesvědčen o tom, co říkáte, nepřemýšlel jste, že byste třeba po nich chtěl omluvu nebo nějaké... To se trošku vracíme možná k tomu soudu a k těm právním věcem. Jako já bych chtěl omluvu po spoustě lidech a myslel jsem si, že ta omluva prostě přijde automaticky s tím článkem. Nepřišla, jako všichni to ví, kdo sledují tu kauzu nebo kdo sledují mě. Všichni si pamatujou, nebo jako ty věci jsou online, že jo, takže to je všechno dohledatelný a já prostě jako nikomu nebudu samozřejmě držet nůž pod krkem, aby se mi omluvil, to je jako jejich věci, jestli se omluvili nebo ne, ale neomluvil se mi nikdo. Ani média, ani nikdo. Prostě ta message je, že nejsem pedofil, nejsem uchyl, nejsem ani sexuální predátor, nikdy jsem se nedopouštěl sexuálního nátlaku, všechny moje vztahy byly konsensuální a legální. A prostě tohle, co se mi stalo, se bohužel může stát každému. Já doufám, že teď ne po té kauze, že budou třeba média nebo obecně společnost bude obezřetnější, ale prostě může se to stát každému. Říká Ladislav Sinaj. Děkuji za rozhovor. Díky.